tady v tomhle filmu hrajou právě ženu Tomana Besu. Tam už jsou sousedi. Takže já jsem Pesla Tomanová. Pesla takový zvláštní jméno, no to je vlastně Pavla. A já jsem Polka původně. Můžeš mi říct, proč jsme spolu nejlepší, jestli to ještě nespali? No to teď nemám čas myslet. Takže tady tak trošku šišlám na place. A kdy si ten čas uděláš? Ty už nech dole. Pojď. Děláš mu malýho komunistu. To, co mě tady nejvíc bavilo, a to jsou právě ty vlasy a ty šaty, to si jako užívám. Vypadá to skvěle. Co? Já nebo co? Prosím tě, nevíte. A moje kutrny. Jo. Ale tady přece chceš mít pracovnu. Jo. Já jsem takovou jako pevnou součástí jeho života, ale která je tak strašně pevná, že vlastně